Ahoj, já jsem Mirek a v tomto videu si otestujeme mikrofon Rode NT USB a mikrofon Superlux E205U. Jdeme na to. Tohleto video už jsem jednou natáčel a neměl jsem v OBSku nastavený mikrofon ale měl jsem nastavený mikrofon z webkamery. Takže ten zvuk byl totálně hrozný a musel jsem to celý vymazat. Takže tohle je základní věc, jak si opatřit dobrý zvuk, protože když si tohleto nenastavíte, tak to můžete vyhodit ty záznamy stejně jako já. Teď už jsem si tam zapnul ten mikrofon a momentálně mě slyšíte z mikrofonu Rode NT USB a tohle je jeden z nejdoporučovanějších mikrofonů, který jsou s koncovkou USB, protože pak tam jsou ještě mikrofony s XML přípojkou a tam je k tomu potřebuje ještě zvuková karta, abyste mohli ten zvuk pak přenášet do počítače. Zas na druhou stranu tam si můžete vyhrát líp s tím zvukem, když si koupíte tu zvukovou kartu, můžete tam prohánět přes různý ekvalizéry anebo různý kompresory a ten zvuk je pak mnohem lepší. Už je to delší dobu a chtěl jsem udělat vlastně unboxing na ten mikrofon, ale je blbost, abych to zase zpátky dával do krabice a pak jakože rozbaloval, aby bylo vidět jako všechno, co je v tom balení. V tom balení je mikrofon, je tam i ten stojánek, je tam i ten pop filter a to si za chvíli ukážeme všechno. Jinak myslím si, že tady není zas tak důležitý vidět, co je v tom balení, to si můžete kouknout na nějaký fotky, ale důležitý je tady ten test toho zvuku a porovnání s jinýma mikrofonama. Stejně tak jako já mám rád třeba videa, když si vybírám nějakou elektroniku a chci otestovat nebo chci vidět, jak to funguje, tak na tom YouTube to můžete vidět mnohem líp a je to mnohem lepší, než když vidíte na nějakém e-shopu jenom obrázky, které vám vlastně nic reálně neřeknou. Takže teď se můžeme podívat na originální stránky tohoto mikrofonu na rode.com. Celkově Rode je hodně zajímavá značka. Jinak pokud znáte značku Rode, tak oni vyrábějí hodně i mixáky a je to jedna z nejkvalitnějších značek, která se pohybuje v tomhletom hudebním průmyslu. A tady na té hlavní stránce se můžeme podívat třeba na fotky tohoto mikrofonu, tady se můžeme podívat i zblízka, jak vypadá. Pokud nevíte, na co jsou tyhle ty kolečka, tak tady je vstup pro sluchátka. Když si tam připojíte sluchátka, tak tady tím dolním kolečkem si můžete regulovat hlasitost a tím horním kolečkem si můžete přepínat to, jestli budete slyšet v těch sluchátkách zvuk z toho mikrofonu anebo zvuk z počítače. Takhle se dobře můžete otestovat, že třeba dobře slyšíte to, co vyslovujete. V těch sluchátkách uslyšíte vlastně zvuk z toho mikrofonu a když si to přepnete přesně jenom na počítač, tak budete slyšet přesně jenom z toho počítače. Ale když si to dáte mezi, tak můžete slyšet napůl z počítače a napůl z mikrofonu. To znamená, že vy si tam můžete pustit nějakou písničku nebo nějaký ambient, nějaký beat a do toho můžete zpívat nebo rapovat nebo cokoliv. Na této fotce je dobře vidět ten pop filter. Pop filtr je hodně důležitá věc na mikrofony, když do nich normálně mluvíte. Ono je v těch mikrofonech špatně slyšet takový to p a f. Když fouknete do toho mikrofonu, tam je to na tom slyšet, jak je to citlivý. Pak je k tomu ten stojánek, to je taky velký bonus, že prostě můžete ten mikrofon dát o kousek pryč a můžete s ním takhle manipulovat. To se zas tak dobře nedá, pokud to máte mikrofon třeba na rameni, jinak takhle to můžete mít ve studio. A tady jedna fotka u počítače, takže tohle to byly fotky. Teď se můžeme podívat dál, tady se můžeme podívat na obsah toho balení. Obsahem balení je samotný mikrofon Rode NT USB, pak USB kabel 6metrový. Pro někoho to může být bezvýznamná věc, ale já třeba 6metrový kabel docela využiju. Pak tady je zip case, vlastně taková kožená taštička na ten mikrofon. Nevím, jestli v tom balení, co jsem měl já, tak byla. Možná v ní jsou návody, to už si nepamatuju. Pak tady je pop filter, jak jsem říkal, tak je to hodně důležitá věc. Já vlastně na tom mikrofonu mám i druhý pop filtr a ten se používá víc do takových větrných podmínek. Ale ono přesto je dobře slyšet, takže to nevadí. Pak tady je ten tripod stojánek, na který si můžete ten mikrofon dát a tohle je takhle na upevnění a smontování. Jinak když jsem ho otevřel v tom balení, tak tam byl mikrofon a byl na tom přímo daný už i ten pop filter a mezi tím byl takový molitan. Tady se můžete podívat na specifikace
tady vidíte, že to je USB mikrofon a to je z této stránky asi všechno. Jinak co jsem taky koukal na jiný mikrofony, tak hodně se mezi lidma, co natáčejí na YouTube, tak se vyskytují tyhle mikrofony. Nejvíce se vyskytuje Behringer C1U a to je takovej low cost mikrofon, ze kterého můžete vyrazit zajímavý zvuk, když si s ním dobře pohrajete. Jinak tenhle mikrofon byl produktem roku 2017 a pamatuju si, že tenhle mikrofon se prodává už hrozně dlouho a všude se doporučuje na nějakých YouTube videích u nějakých lidí, kteří začínají, tak tyhle vlastně hlavně používají tenhle mikrofon. Pak co jsem taky viděl, tak se hodně používá tenhle mikrofon, který tady dneska taky budu zkoušet a je to mikrofon Superlux E205U. Tenhle mikrofon jsem používal asi rok, koupil jsem si ho asi před 3 rokama, pak jsem ho prodal, pak jsem ho zase koupil zpátky a tenhle mikrofon je trochu méně známý, ale taky ho kolikrát už doporučovali, opět je taková low cost varianta. On tenhle mikrofon vlastně docela šumí, protože bere i hodně okolních zvuků a to já, když jsem tady měl ten mikrofon, tak docela hučí počítač a z toho počítače bylo slyšet to hučení v tom mikrofonu. Takže proto jsem si zvolil radši protože ten bere víc spíš z jednoho směru, než že by bral to okolí. Stejně tak nějaký klikání myší, tak to v tomhleto mikrofonu bylo slyšet mnohem víc, než tady v tom Rode. Pak je tady další takový doporučovaný mikrofon Auna Mic 900B a tenhle mikrofon je novější, kupuje se spíš v poslední době, předtím moc jako se o něm nevědělo a tenhle mikrofon nemám s tím zkušenosti, ani jsem ho moc neposlouchal, takže můžete si najít nějaký videa, ale jak říkám, tohle je taky jeden z těch doporučovanějších produktů. A pak je tady asi nejkvalitnější mikrofon Rode NT-USB, který se taky hodně používá. Je obrovská výhoda tohoto mikrofonu, že je právě pro USB a že je tak kvalitní a že se k němu nemusí dokupovat nějaká zvuková karta. A teď bych asi řekl, proč jsem si vybral zrovna tenhle mikrofon. Jeden z těch důvodů je to, že je to asi jako nejkvalitnější mikrofon právě USB a že to není XLR a že nemusím řešit žádnou zvukovou kartu. A obrovská výhoda tohoto je, že to prostě připojíte k počítači a ono to funguje. Všechno se to samo nainstaluje a můžete už tohleto používat jak v OBSku, tak na Skypeu a kdekoliv jinde. Jako další výhoda je to, že má takovýhle stojánek a že má ten pop filtr. Já jsem koukal na jiný pop filtry a pokud nemáte přímo k tomu mikrofonu pop filtr, tak většinou jsou takový kulatý a většinou jsou mnohem větší než ten mikrofon, takže ten pop filtr tam je poměrně jako nepohodlný, když tam je takovýhle kolo před tím mikrofonem, tak to si myslím, že taky není ideální. A ten stojánek, to je taky paráda, že já ten mikrofon můžu vlastně tady přemístěvat po stole jakkoliv chci. Další výhoda je to, že ten mikrofon prakticky nešumí, že má opravdu kvalitní zvuk a není tam moc slyšet ten počítač, i když ano, je tam slyšet i to klikání, ale není to slyšet jako u tady toho mikrofonu. Jako další výhoda je nastavení toho zvuku výstupu, protože vy si tam můžete otestovat to, jestli se dobře v tom mikrofonu slyšíte, nebo tam taky můžete zkoušet nahrávat nějaký písničky a podobně. Jako další obrovská výhoda je ten 6metrový kabel, i když někomu se to možná nemusí zdát. A poslední výhoda je to, že je to značka Rode, je to kvalitní značka. Už jsem dělal do hudby a do zvuku nějakou dobu a většinou se používaly třeba mixáky Rode na party a ty byly vždycky hodně kvalitní a hodně chválený. A jako poslední si asi dáme test tohoto mikrofonu a budu do toho mluvit vždycky podobný slova a bude to zblízka, ze střední vzdálenosti a z dálky a můžete porovnat ten zvuk, stejně tak, jak to bude znít před úpravou a po úpravě. Zkouška mikrofonu Rode NT-USB z blízkosti. Zkouška mikrofonu Rode NT-USB ze střední vzdálenosti. Zkouška mikrofonu Rode NT-USB z dálky. Teď jsem sundal ten pop filtr, takže teďka to můžete slyšet bez tohletoho velkého pop filtru. Zkouška mikrofonu Rode NT-USB z blízkosti bez pop filtru. Zkouška mikrofonu Rode NT-USB ze střední vzdálenosti bez pop filtru. Zkouška mikrofonu Rode NT-USB z dálky bez pop filtru. Jinak ten zvuk v postprodukci taky pak upravím, abyste slyšeli, jak to zní upravený a neupravený. A teď zapnu ten mikrofon a zkusím ho s pop filtrem a bez pop filtru.
Zkouška mikrofonu Superlux z blízkosti bez pop filtru. Zkouška mikrofonu Superlux z blízkosti bez pop filtru. Zkouška mikrofonu Superlux z dálky bez pop filtru. Zkouška mikrofonu Superlux z blízkosti s pop filtrem. Zkouška mikrofonu Superlux ze střední vzdálenosti s pop filtrem. Zkouška mikrofonu Superlux z dálky s pop filtrem. Jinak, abyste si trochu otestovali ještě víc kvalitu tohletoho mikrofonu Superlux E205U, tak můžu o něm říct pár věcí. Vepředu tady je tlačítko na upravování hlasitosti stejně jako na tom Rode a vzadu je konektor na sluchátka. Jinak konektor je úplně stejný jako u toho Rode, je to velký USBčko a takhle jinak normálně zní můj hlas v tomhletom mikrofonu neupravený a když ho upravím, tak je to mnohem lepší, ale pokud třeba chcete streamovat a chcete mít online kvalitní zvuk a nechcete tam mít hodně toho šumění, protože ten šum tady je hodně slyšet z toho okolí a ten mikrofon to moc nedokáže eliminovat, tak jsem se radši rozhodl pro ten Rode, protože tam to zas tolik slyšet není. No, sami posuďte. Tak tohle by bylo z testování mikrofonu Rode NT USB a mikrofonu Superlux všechno. Pokud se vám ten test líbil, tak budu rád, když pod video dáte like a budu rád, když budete odebírat, protože tady budu rozbalovat i další věci, jako je třeba webkamera, na kterou právě teď natáčím, tak tam má docela zajímavý software a dá se tam upravovat docela dost věcí. A pokud znáte někoho, kdo si právě vybírá mikrofon, tak mu určitě pošlete tohleto video, aby měl trochu víc informací. Já se s váma loučím u dalšího videa a mějte se. Čau.